Lásko, prosím, neodcházej. Debil. Hej ty, skoč mi pro jedny červený máčka, dělej a hni sebou. A ne, že mě natočíš na TikTok. Asi jsi slyšel, že chystám něco hodně velkolepýho. Jsou v tom miliardy. Velká, obrovská organizace, na kterou nikdo nemá, rozumíš tomu? Hele, to je moje limuzina, tak dělej, vrať prachy, já... Co to kurva je? Si děláš prdel, tímhletím nejedu, vole. Chtěl jsi klasiku? Máš klasiku! Trabant? Tak jestli si myslíte, že tímhletím pojedu. A teď si budeme hrát. Kurva, Kuba, to je grube. Naprawdę ještě rozgrenca. Tohle je prostě gól! Nejlepší organizace ever, čváňo. Žádný skluzy zezadu, rozumíš? A nebyl by lepší moderátor Vilika? Ty vole, dělej, zařaď to a jedeme. No počkej, vole, to je jako s milovaným chlapem. Napřed musíš vždycky se pomazlit. A nebudeme v té organizaci jenom my dva. Ježíš, to ne. Ale no Ne, tak, ne. Jacku. Ani když zamhouříš jedno oko, jenom Ani oko, ze zkus to milion. představit. Ani zlatý prase, ne. Non posso, non fare, finito, basta. Ne. Burgečka, udělám cokoliv. Ty vole, je to on? To je Tomáš Řepka. Já o tobě vím úplně všechno. Já miluju tolik ty tvoje blikance. A nechceš aspoň lístky na Gčko? Géčko říkáš, jo? Já spíš Cčko. Nejdeš náhodou do Gčka? Snad vidíš, že jdu, ne? No vidím, tak mi to nemusíš říkat. Tak blbě neptej. Tak tady sleduju to tvoje Géčko. Co by to bylo Géčko Jarmíra Soukupa, co? Doporučuju. Jo. Čau. Jedno presíčko pro Pepíčka. S mlíčkem, poprosím. Smička, no. Tak co pro nás máš? Gčko. Je Géčko. MMA zápasy, ale tak. Géčko. To zní dobře. Pane Sládek, co je podle vás Géčko? Jaké Géčko? Myslíte gypsy jako cikány? Čau, Kubo. Slyšel jsem, že děláš nějaký Géčko? Ale to Géčko vůbec nevypadá špatně. Já jsem taky Géčko. Teďka jsem lítal s akrobatickými lekcema, až 7 Géček si nedokážeš představit. Ale jestli se to tomuhle vyrovná, tak to se na to tvoje Géčko opravdu těším. Tak se těším, jak to pořádně rozjedem. OK. A třeba se potkám i s tebou. Tak vítej v Gčku a oficiálně jsi součástí G-Family. Těšíme se na tebe. Hele, slyšel jsem o tom Géčku, docela dobrý, ne? Moderuje tam ten zrzek Jíra. On moderuje docela dobře. Ale přes držku by dostal stejně. Hele Filipe, a můžeme s tebou opravdu počítat do toho Gčka? Kamaráde, já půjdu do Gčka jenom když ty půjdeš do klece. Co je toto Géčko? No víte, pane Paroubku, tak třeba tady nad náma Edvard Beneš, to byl takovej starší G a my jsme ti novodobí G. Tak to mě zajímá. Hele, neměl jsi mi skočit ještě pro limonádu? Sorry, kámo. Vyzvedneme ještě Halka, jo? Zrovna mám páteř! Sedím boty, že mě by si ani nehodil na zem, ty banány. Sedím boty a tohle triko, že ti sednu na ksik. No, schutí to přijímám. No tě vychází, humáte! Ty stará bábo, co sem lezeš? Prdele. Je to tvoje máma? Kluci, nechcete hodit do spirály? No to spíš oni nás hodí do spirály. Una mattina so questo santo, oh bella ciao, ciao. Takhle se chováš ke Gčku? Zapomeň.
OK. Sorry, jsem trochu nervózní z té velký události. Hele kámo, to je D. Ty vole, to jsou pořádný Gčka. Ahoj pánové, nevíte něco o Gčku? Já se omlouvám, my hrozně spěcháme. A co děláte vzadu? Já tady honím. Ježiš, ty jsi usral, to je takovej puk, ty vole. Ty vole, to jsou dudy. Ty pičo. Ty jsi Kuba Jíra, že jo? Kubo, ale já s tebou potřebuju mluvit, prosím tě, ohledně toho Gčka. Ne, nepotřebuješ, I ty její kozičky, ty vole. Ne, hele, fakt musíme Mohl by jet, si, jako prosím vůbec tě, nemáme čas. vylez? Hele, měj se hezky. My musíme, ahoj, ahoj. To, vážně. Ahoj. No, tak super, no, tak já to Gčko snad nikdy nenajdu. Nazdar, Tondo. Tebe bych teda tady nečekal. Praho, jak se máte? Vidím, že máš docela nadupaný tým. A já vidím jenom samý retardy. Co mi vám plateš? Tak si to rozdáme, ty vole! A nejde o to, kolik ran inkasuješ, ale kolik ran uneseš. A přesto staneš. A proto jsi v Gčku. To je tvoje šance. A tady budou padat bomby. Stop! Už to mám dost. Co tohle je za produkci? Tomhle se říká štáb výpadní. Já jsem zvyklá úplně na jiné věci, rozumíš, jo? Já jsem zvyklá na jízdu, jeřáby, rozumíš, jaký tady pijovička, do toho vůbec tady řeší tohle věci. Co to je? Na takovýhle bizar si volejte bohdalku. A ne mě! No piči! A fusa, kurva. Tak na místa všichni, kamera, zvuk, klapka, prosím. Akce! Já jsem tady Top G. Hra začíná. Kde jsou všichni?